se mi volá technik od, jakoby, od provajdera, tak to zvednu, říkám Michal Horák, prosím. A normálně na druhé straně, to jako vážně, ty si ani neuložíš svého dlouholetého kámoši, říkám ty. Ježíš, tak jsem ti tam jednou přived killera, ten neposer. Není to basement, že ne? Není to basement, že ne? Berhity, berhity, můj ruský příteli. Ne, tady je to zavřený, ne vole, kámo tady. Na svém účtu ban. Já nevím proč, ale ta písnička je strašně chytlavá. Holečka. Já si chci fakt zabít, ty vole. Ale trapa. Holečka. Tenhle ten obraz uvidíte ve Full HD 60 FPS a bude to plynulý. A to normálně bude, dámy omluví, ale bude to jako když vezmete penis, strčíte ho do kýbla smedem a bude dělat jenom huj, huj. A bude to úplně mua. OK. 3, 2, 1. To nevykroužíš, kámoško. OK, možná jo. Dobrý, dvě baterky a firecracker. Takový to, když prostě na toho killera jenom. Hej, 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 vezmi si lightborn, hej, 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 na očíčka, sluneční brejle. A už ma nej, chce. A už ma nemiluje. A už ma nemá rád. Očekal, až stáneš, jak to lezu. Okay. Think tomu. Nice, druhá. Nice. Došli. Ne, ne. Ty jsi bůh, ty vole, ty jsi bůh. Good gamer, ťapo. Takhle si můj čpoj, ty prachy do chrtánu. What? Káně pro děcka, dospělý chlastaj. Ty vole, já už ani nepiju, ty vole. A já taky ne, vole, tak co to říkám? Kurva. Ty my už jsme do trhu. Nice. Yes. 5 minut. 4.58 Q, ty vole. Ty dostanu já ADCčko a ty supporta. Já jsem dostal ADCčko! Já mám toho supporta. A ty máš toho supporta, kámo! Tak já jdu. Co máš za prskavku? Takový bouně strach. Ale už si hodně to. To je takový ten cvrček, pičo, co letí. Nesmí. Drž píču, hajzle. Mě baví, vole, potichu a za mnou ten morčák, vole, v té vodě tam poskakuje. Vole, jak skurvený Mario na houbičkách. Do prdele. Edmi, jo, a nesmím dělat protože páje vadí, že dělám It's time to stop, okay? Bata. Ty vole, co mě... Píšu ti na mě. Never ending stone break. Vedle nás jsou týpci, kde je vedle nás prásk? Ty vole, au? Tam vedle, no. Spark. Oni jich podle mě jsou strany. Zabil tě flashom. No, vzali. Ach jo. A vlastně podívat na ordinaci. Mám nový díl na boju. Tak si to možná dostanu mental breakdown já vlastně. Tak... Ty vole, počkej, ale když vezmeme k tomu toho Aziata, tak je to fucking Pearl Harbor. Japonec, útočící na přístav, zabil spoustu námořníků, který zachraňují sestřičky a američtí piloti se snažili zabít Japonce. Easy, to je Pearl Harbor. Kurva, to je lekce dějepisu. Ty jsi to nebady. Tak to jste asi kreténi, vole, když hraje basement. Ty jste ho viděli, že hraje basement trapera a vy uděláte co? Jo, pojďte, všichni naskáčeme do šiku, on tady má minimálně 4 trapy, jej! Já chtěl bych být ten nejlepší. Jak nikdo přede mnou.
tu zkoušku musím zvládnout sám. A trénink je věc má. Tak! Ty jsi asi dement! Ty máš na mě přítele.